Jsem opravdu šťastná za to, že už nemáme ty stereotypní standardy krásy, kde jsme všichni museli být super hubený, ale to, že jsme každý jiný, že holky jsou silný a můžou dělat to, co chtějí. Moje jméno je Klára a dřív bych řekla, že jsem učitelka jógy, teď bych řekla, že jsem self-made entrepreneur. Když vidím, že někdo přijde na lekci a necítí se úplně confident, bojí se, že mu něco nepůjde, tak za ním vždycky přijdu, řeknu mu, kdo jsem a že je úplně v pohodě, že spadne, nebo že se mu něco nepodaří. Protože Yoga Gang je o tom, že se všichni podporujeme a nejudžujeme. Proč jsem si vybrala tenhle život? A myslím si, že tenhle život si vybral mě. Čeho se bojím nejvíc? Určitě neúspěchu. A toho, že na něčem pracujete a najednou se vám to zbourá jak domeček z karet. To, co vidíme na social media, je život, který chceme ukazovat. A ten život, který žijeme, je trošku jiný. Máme tam ups and downs, máme tam výhry a prohry. A je důležité si uvědomit, že s každou tou výhrou i prohrou se s tím musíme srovnat. Co mi pomohlo být silná? To, že se v životě ne pokaždý něco povede,